Takže čus lidi a dneska s Trizarem zase v Brawl Stars. Samozřejmě teďkon videa budou vycházet obden, protože jsem si dal aktivní týden. Teďkon budou zase vycházet obden a pak si dám možná zase aktivní týden. Ale snažím se teďkon, aby videa vycházely pravidelně a snažím se nám to nahradit za to, že předtím vůbec nevycházely. Rozhodně určitě si můžete napsat svoje téma, které vás zajímá, buď pod toto video, nebo se můžete podívat na video, co bude s mým kanálem na YouTube, a nebo co bude s kanálem na YouTube, nebo jak se to ne. A určitě se na to podívejte. Je tam asi pět témat, buď zítra, uvidím, jestli vydám zítra nebo pozítří, ale vyjde na určitě něco z toho, buď nějaký Roblox, nebo nějaký vlog. Ale uvidím, prostě něco z toho vyjde a bude to nějaký video. Tu. Zkusíme se dát jednou hru za Ember, uvidíme, co to s náma udělá, protože ta Ember je teď na 25, jo, takže jako máme taky Piper a Brocka. Brock je v poslední době, mi přijde hrozně dobrý, já nevím proč. Já Brocka normálně úplně nesnáším, ale teď mi přijde dost dobrý, že nejlepší úplně, ale nevím, nevím, jako nevím, prostě. Ty vogo, tak ten je docela silně za... Kamo, hej, ten je extrémně silný. Ten na ne. Takže určitě se na to video podívejte zítra nebo pozítří. Zkusím to natočit v to video ještě dneska, aby vám to vyšlo zítra, ale nevím samozřejmě, protože nevím, jestli mám natočit něco, nějaký to jídlo, nebo co chcete, abych právě natočil. Tak jestli chcete, tak si klidně po tohle video napište přímo to téma, který byste chtěli, aby na to vyšlo další video. Pokud vím, tak myslím, že tam je napsáno už pod tím kanálem Roblox, Fortnite, vlog, jídlo a poslední nevím, co tam bylo. Ale vím, tohle to vím, že tam jsou minimálně tyhle napsané. Jo, takže já doufám, že za tu Ember vyhraju, protože mám teď win streak 2, takže by to bylo super. Když se supportne ten Pearl, tak to bude. Jako Pearl je celkem silný občas, ty vogo. On mě zabije, on mě zabije. Ho, on měl zaplej ten gadget, jak vás pojzne. Já jsem mrtvej. To bylo jasný. Ten Brock vypadá... Já možná zkusím dneska hru za Brocka, protože já za Brocka moc neumím. Jo, tady, wow, tak ta je dobrý. A ta Piper taky v poslední době není nějaká extra slabá. Jo. Tenhle Brock to podle mě dá, uvidíme, uvidíme. Tak snad to dá. Dneska točím bez sluchátek, takže možná můžete slyšet lepší mikrofon, to nevím ještě, ale snad slyšíte lepší mikrofon než normálně, že snad není slyšet foukání. Yes, vyhráli jsme. Takže win streak 3, to je super. Ty vogo. Ne, já umřel. Já jsem zkazil ten win streak. To si děláš srandu. Jsem pokazil, co je ten win streak. Epic. Ne, prosím, ať se něco zlepší v tom videu. Prosím, ať aspoň se něco zlepší, když jsem už zkazil win streak. To je epic, to je epic, nevadí. Tak aspoň 200 coinů, no. Tak si otevřeme ještě poslední star drop.
Dostal jsem 500. Takže pojďte na to, jdeme na to. Tak jo, budu to otevírat ve sněhu. Jestli tohle to bude nějaký epický start drop, tak to bude mega dobrý. Tak jdeme na to. Pokládám telefon do sněhu a jdeme na to. Ty vogo. Rare, kámo, ne. Rare, ne. Jako na tom nic není vidět, jo, ale je to fakt ve sněhu. Super rare. Super rare. Super rare. Tak otvíráme schválně. Otevřu to sněhem. Tak ne, otevřu to jiným sněhem. Tak to taky nahoru sněhem. To se dělá, tohle padlo to nejhorší, co mohlo padnout. Tak padlo. Takže teďkon mám na půlce displeje sníh. Jo, na půlce displeje mám sníh. A nic, jdeme na to, dáme si poslední hru tohohle videa, neboli poslední věc. Když teďkon vyhraju, tak dlouho, jak udržím win streak, tak dlouho budu ještě tohle video trvat. Ale když teďkon prohraju, tak už končí video rovno. Takže jsem tak jako trošku umřel, jak si můžete vidět. Jo, takže jsem umřel. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že jste si ho užili, stejně jako já, který jsem to prožíval docela silně. Můžete se těšit zítra nebo pozejtří na video nějakých z těch témat vyberu. A na každý se pokusím dělat aspoň jedno video. Teďkon jsem ještě to neměl jak natočit, takže jsem, nebo nevěděl jsem, co z toho natočit. Asi něco vylosuju na kolo štěstí a pak toto. Takže čus.